sudy. Tak, váli sudy. Hajo. A udělej houpy. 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 A uděláme kotrmelec. Uděláme kotrmelec. Pojď ke mně, pojď, uděláme komín. Pojď si ke mně. Pojď si ke mně. Tak udělej váli sudy ještě. Váli sudy. No, váli sudy. Tak, to dej na stranu, tak, správně. Adelko. Váli sudy. Tak, a váli. Váli sudy. Váli sudy. Tak. Jo. Jo, a nespadni, pozor, tady končí postýlka. No, a jsi na zemi. A jsi na zemi. Tak.